teď. Vary zdraví, byly plný tři autobusy a jsem ráda, že Raptor vysílal tady, protože nějaký dohady my prostě vyvrátíme a půjdeme s váma na pochod a strašně se nám to líbilo, dali jsme vládě jasný zkaz, když nás tady bylo málo díky tomu, co se dělo na sociálních sítích, jo? Ale prostě nezáleží na tom, nebo možná záleží, ale důležitý jsou ty lidi dole a co mají tady a je nám to jasný. Takže my se uvidíme zase prvního. Určitě se uvidíme první středu v měsíci v Karlových Varech, 5 hodin odpoledne u hlavní pošty. Ale tady dáváme teď jasný zkaz vládě, co se nám nelíbí. Dobře, takže jdeme na pochod. Určitě. Můžu taky. Vary! Čau. Ahoj, je mi líto, že tady nejsou lidi, kteří prostě se nebojí prostě říct svůj názor a mě prostě, já chápu ty lidi, co tady jako nejsou, kteří mají fakt vážné nemoce, ale je mi líto prostě, že Češi se nedokážou semknout jako jeden národ a já tady jsem jako jediná za svou rodinu, přijela jsem až ze Svojšic a jsem hrdá, že tady můžu být a můžu prostě bojovat za naši zem. Tak. A jdeš na pochod? A jdu na pochod, jasně. Takže přátelé, teď se vydáme na pochod, jdeme k ministerstvu vnitra. Musel jsem přerušit vysílání, protože jsem musel dát kameru do gimbalu a ono je to trošku manipulace, tak snad teda bude signál. Tak stůj, ne? Maruško! Já jsem jí nakladný. Ne, já jsem nakladný. Maruško! Jak jsi jdeš do mě? A ráno jsme byli se. Teď jde si do hladu. Maňo, tady jsme! Maňo! Yeah.
Oh my God!
Thank you.
rád. Ahoj. Já nemám, kterou jsme se udělal poslední. Čau. Ahoj, ahoj. Čau. Ahoj. Já pojedu metrem nahoru. Kde se tam... Ale se tady, kde má to landu? Nevím, není to. Zdravíme, Rokon! Ahoj! Ahoj, ahoj, zdravím, čau, ahoj. Třeba by to lidi viděli. Ale tak na Facebooku ještě něco jiného. Ahoj, ahoj, děkuju. Ahoj, díky, ahoj. Ahoj, ahoj, holky. Ahoj. Takže večer na Ortelu. Jdete na Ortel. Čau, nejde, nejde. Ahoj, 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 ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj. Ahoj, ahoj. Já přejdu metrem nahoru. Jo. Já mám moc věcí, víš. Ahoj, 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 ahoj. Ahoj, ahoj. Já přejdu metrem nahoru. Super. Ahoj. Ahoj, ahoj. Thank you.
kravíně! Sláma na kravíně! Sláma na kravíně! Viděl jsi to pyrotechniku, to pyro? Ne. Honzo, tady bylo pyro, obrovský. Česká malika, bílá, modrá a obrovský pyro. Kolik to odhaduješ lidí? Přímě. Říkali 100 tisíc. Ať že na to se tady ozývá. Je
nic se nic nejde. Já jedu metr. Já jdu s nima, protože ještě dělám. Ty jsi na konci, ty budeš něco dělat. Takže přátelé, tady je konec průvodu, který je velice dlouhý a já už bych to nestihl, tak pojedu metrem na Letnou a přihlásím se vám tam odsaď a počkám na průvod, až tam dojde. Takže Raptor TV se s vámi loučí, ano. Tady ještě jsou teda pro ukrajinský. Tak se ještě na ní podíváme. Zastraní Ukrajince! Zastává tady.